Já vás znovu zdravím tady z Nepálu, z malé podhorské vesničky. A dneska vám chci říct takový jeden příběh, který jsem tady vyslechl. Je to příběh o osvícení. Kdysi dávno v jednom buddhistickém chrámu žilo 5 mnichů. Velmi významných mnichů. A chrám v té době vzkvétal. Lidé tam chodili, bylo tam život, radost, veselí. A lidé naciťovali to propojení se vším kolem. A jak tak čas běžel, tak postupně chrám začal chřadnout a těch daných mnichů začalo upadat do takového zármutku, takového smutku, proč tomu už není jako dřív. A situace se dostala do bodu, že lidé přestali chodit do daného chrámu, přestali praktikovat meditace a tak se jednoho dne vydal do toho daného chrámu jeden z nejosvícenějších. On tam přišel, předstoupil před těch 5 mnichů a řekl, jeden z vás tady je nejosvícenější. Musíme ho najít. A mniši se tak podívali jeden na druhého a říkali, ale to já být nemůžu. Já mám určité nedostatky, nepraktikuji tak často cvičení. Druhý mnich řekl, no já stále cvičím s lpěním a zbavuji se lpění. A tak čas plynul a hledal se nejosvícenější mnich z daných 5. A když ten nejosvícenější, který přišel, přicestoval do daného chrámu, se ptal, zda už našli toho daného mnicha, tak každý z nich říkal, já si myslím, že to je tenhle můj bratr, protože ten nemá tyto slabé stránky jako já. A nemohli najít toho nejosvícenějšího. Mezitím do chrámu začali chodit lidé, začali ho navštěvovat a daní mniši provozovali nebo poskytovali své učení dál daným lidem s velkou láskou, pokorou. A stalo se to, že chrám se stal jeden z nejvyhledávanějších, že tam chodili z velké dálky, meditovali a prohlubovali vzájemně laskavost lidé z daných dalekých vesnic. Daného nejosvícenějšího nakonec nenašli, protože se jim stal každým z nich tím, jak se k sobě chovali, tím, jak se vzájemně uctívali a tím, jakou si projevovali úctu. My mnohdy v našich životech hledáme nějaký klid, nějaký mír, nějaké osvícení. A hledáme mnohdy příliš daleko. Čekáme, že někdo kolem nás nám ukáže cestu a dodá nám ten pocit, který tak dlouho hledáme v našem vnitru, v našem srdci. A přitom úctou ke komukoliv kolem sebe můžeme vytvořit prostředí, v kterém jsou osvícení všichni. A nejenom lidé kolem vás, ale především vy sami. Zkuste nad tím přemýšlet ve vašich životech. Zkusme to přijmout do našich příběhů. A třeba, když začneme praktikovat toto cvičení, tak zjistíme, že svět kolem nás je jenom odrazem toho, jak se my chováme k druhým a jakou úctu jim projevujeme. Ne to, jak se chovají druzí k nám. A že se nám to potom může krásně, v prospěšné energii laskavosti vrátit. Mějte se krásně.